Ahoj, já jsem Martin. Zdravím vás všechny úžasné lidi na hotelu Duo. Jsem opravdu nadšený z příštího týdne. Nejen z hezkého počasí, nebo do Anglie to ještě nedorazilo, ale hlavně na naši společnou práci. Posledních 7 let jsem trávil prací v britských restauracích a 3 roky trénováním lidí v osobním rozvoji, kariéře, biznisu a vztazích. Proto jsme se spojili s Michalem a vytvořili program, kde se s vámi budu co nejzábavnější a nejpříjemnější cestou dělit o informace, postupy a strategie k dosažení vašich cílů a rozvoje hotelu Duo. Bude to cestou, kterou nezapomenete. Ne protože jsem šiklo, ale protože vím, že máte skvělé hodnoty a dovednosti. Každý z vás je v něčem výjimečný a každý je expertem v této oblasti. My toho využijeme a společně vytvoříme tým na léto nebo na celý život. Moc se na vás těším a úspěšný zbytek týdne, brzy na viděnou. Čau.